strany, které budu tady jmenovat podle směru jízdy, jo? Takže samozřejmě levý kůň, levý přední, levý zadní, kdo je král a královna, to se ještě podívejte dolů, abyste to měli jasno. To samý kočí je jeden, ten se s vám nesplete, ale z pravidla bývá nejvíc zametený vždycky. Takže my začneme, jo? Takže já to rozjedu, jo? A bez rozmyslu fungujeme. To musí i ti lidi, kteří to sledují, musí z toho něco jakoby čerpat, jo? Musí to být ospalý, chcíplý, musí to fungovat, jinak letí kotle. Bez rozmyslu. Jediný rozhodčí jsem tady já. Jo? Takže já odstartovávám pohádkový příběh svatební hry Královský kočár. Jo? Bylo? Nebylo? Jedno malé království. Rozprostíralo se nad malebnými potůčky plnými kamenů, údolími a lesy. V tomto malém království žil král s královnou. No nezdržu tě a sedněte. Jednoho dne bylo strašně krásně. Ptáčci si vesele prospěvovali. Se královna rozhodla. Ráda by si vyjela na projížďku do královských zahrad. Inu řekla svému králi, dvojtečka u vozovky dole. Králi, sedni, můj milovaný králi, můj nejvznešenější králi, můj přemilý králi. Chtěla bych se projet kolem našeho království. Zavolej kočího. A je to! Standardní kočí, funguje to jako všude. Silnice, jedeme. Jedeme, jedeme, jedeme. Průměrný objem alkoholu na jeden odstavec je 150 až 170 ml. Ženich se dneska drží, takže jsme na 50 ml. Kočí to má. Spočítaj. Kočí se žasný. Pokračuju, jo? Král řekl královně. Dvojtečka uvozovky dole. Sisí sá, královno. Pršelo. Cesty jsou plné kamení a výmolů. Ale ať je tedy potvé, pojedeme se podívat, jak se daří našemu království. Inu zavolali kočího. Je až s podívem, kolik rodin už jsme odehráli, v podstatě jsme je, co se večera týče, znovu oddali, že se v každé rodině najde kočí, který funguje úplně stejně. To neuvěřitelné. On v podstatě nefunguje vůbec, ale to je podstata té hry. Takže já pokračuju, jo? Ta věta začíná slovem kočí, to už jsme prokaučovali, čárka. Můj milý kočí. Když tak tam ještě zůstat, protože já teďka přečtu můj nejmilejší kočí a nalimu stachana. Vypítal stopní, vole. Já bych vás ostatní se do toho moc nezapojoval, protože na vás taky dojde. Přichystej kočár a vyveď koně ze stáje. Všichni stává celý kočár, nic nebylo. Takže všichni kotýlek. Přátelé, kočár je kočár. Kočár je kočár. Jestli jim zajímá sešní, ale my ne. My ne? Tak ještě jednou. Ale jak měle řeknu kočár, já už to asi neřeknu, ale jak měle řeknu kočár, tak stávají všichni. Samotný kočár, včetně samozřejmě krále s královnou a samozřejmě kočího, koně zůstávají na zemi, protože nejsou to Pegasové, že jo? Takže začínáme nebo pokračujeme, jo? Zapřání koně před kočár. No, tak tam dostane bohužel kolečko vzadu, jedno. Kočí, to je klasika. Kočí jede, bohužel se nám zadrhlo pravý zadní kolo. Možná pojďte druhýho kočího, kde musí vystřídat. Promiň, slyšíte? Nemám.
přátelé, po dvou odstavcích kočí... Natankoval. Kočí má plnou nádrž, leč nestartuje. Já zopakuju větu, kterou jsem přečetl. Přitiskej kočár a vyveď koně ze stáje. To už jsem přečetl, to je dobrý. To jsem přečetl. Protože královna a král si chtějí vyjet ze zámku. Zkontroluj dobře pravé zadní kolo a levé přední kolo. No tak tady je chyba, ale za to se nenalívá. To je dobrý ještě. No. Budeme přísnější. Já. Takže máme zkontrolovaný nějaký kola. Jestli dobře drží, aby se nám neulomili, až pojedeme lesem přes kameny a výmoly. Kočí tedy zašel do stáji. Stopni! Stopni! On to nepokazil. Jo, jo, stoupil. Já jim to uznal. Zkontroloval oba koně. No teď seď. Kruci. A vyvedl je ven. Poté zapřáhl povoz i kočár. No královna si dá, kočí si zase dá. Jako jestli máš pocit, že v tom kočáře nesedíš, tak tam opravdu sedíš, jo? Počkej, ale on zakryl bez ní. Aby si byl 100% jist, kontroloval vše ještě jednou. Nejprve šel k levému koni, poté přešel k pravému koni. Zkontroloval levé přední kolo, levé zadní kolo, pravé zadní kolo a pravé přední kolo. Dobrý. Vše bylo nachystáno, tak tedy zavolali. Králi. No sedni si, tady nebudu do rána. Můj milovaný králi, váš královský kočár. Kočí! Kočí, vole! Svoj kočí, vole! Dobrý, nech ho vydechnout, nebo to se tady s tím budem dělat, já mám ještě půl stránky. To je nemožný, vole. Na půl cestě umíjíme kočí, vole. Jsi v koně! Vypadne sám. Král s královnou tedy nastoupili a vydali se na oblídku jejich království. Cesta se vinula malebnými uličkami plnými výmolů, které byly schovány pod velikými topoly, projížděli kolem malých rybníčků a kolem velkých luk po cestách plných kamenů. Tu královna řekla, dvojtečka u vozovky dole. Králi, ty můj stvrdlý králi, já se bojím, co když ten kočár nevydrží. Dobrý, máme pro sebe jiný metr, ale už to asi jinak nepůjde. Dobrý, a můžete se mnou dát, bych pokračoval, ale nebo ne, pokud to ovšem chcete. Jedeme přes kameny a výmoly a stále jsme těžší a těžší. Tu král řekl královně. Moje milá královno, moje nejmilejší královno. No, tak tam je čtvrtečka samozřejmě. No ale nebere se žádný náprstek. Nebere se, nepočítá se. Peťo, sám se s tím umysl. Hodná. Vůbec ničeho se neboj. Kočár má znovu vyměněná obě zadní. Nemá. Dobrý, zadní kola dobrý. Kola, až bude potřeba, já vám řeknu. Má vyměněná obě zadní kola. Nejsou kolo. Dokonce se nechal vyměnit i obě přední kola. To jsou nefunkční kola. Nejlepší je na tom to, že oba naše koně jsou nejlepší v celém království. Tu královna řekla. Dobrá, jsem klidnější. Já bych ho nechal jednou přihlašovat. Za malou chvilinku se královna zeptala krále. Vypohlas! Tak jo, zdávaj, zeleno! Pozrte se, já budu pokračovat pro ostatní, jo?
Nebo jde čekal vozovky dole. Můj králi. Můj milý králi. Sedíš nebo nesedíš, nebo prostojíš, nebo tak si sedni. Můj nejdražší králi. Zeptej se kočího. Kočí! Kočí! Jestli oba koně dostali dostatek ovsa. To bylo prostě nalitý. Dobrý, jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Pokračuju. Král volá kočího. Kočí! Kočí už reaguje pouze na světlo. Já myslím, že ruky stačí, jo. Dvojtečka u vozovky dole, ty se nesměj, bude hůz. Kočí! Kočí volá! Kočí, stáme! Hej, kočí! Nemám pizza! Dal s koním ovsa? No jistě! Pozdě! Nedáš koně, by netáhle. Kočí odpoví. Lupni ten to tam, protože si ho bude sabotovat, tak to bohužel odnese. Moje koní to ne. Ne, jako je potřeba, je potřeba při konzumaci si dát i nějaký tělocvik. A do prdele. Kurňa drací říká. Samozřejmě můj králi. Samozřejmě můj králi. Za krátký čas řekne královna králi. Můj nejmilejší králi, můj vznešený králi, můj nejúroznější králi. To je tělocvik. Myslím, že přední levé kolo váže. Najednou se ozve rána, která škubne i s kočárem. Skočím! Protože... No sedíme, ne? Sedíme. Ne, skočím. Protože pravé přední kolo najednou na kámen. V tu chvíli král volá na kočího. Kočí! Uvozovky dole. Kočí! Co se stalo? Naboroval jsem. Netuším, králi. Odpověděl kočí. Skoro ten kámen. Doufám, že jste s královnou v pořádku. Ne. No, tam je nepozornost. Ne, to je potřeba být důsledný tady v tomhle tom. No běžte. Ježíš králně. No. Král i královna odpověděli, že jsou v pořádku. Kočí tedy se skočil z kočáru. Ten ještě dopí. A šel jim zkontrolovat. Posaďte se, protože já potřebuji pokračovat, bez toho to nejde. Když už byl dole, tak se rozhodl, že zkontroluje i povoz. Nejprve tedy zkontroloval pravého koně. A levého. Chvíli přemýšlel a levého koně nekontroloval. Ovšem nebyl si jist, proto znovu zkontroloval levého koně a potom pravého koně. Zdálo se vše v pořádku. Proto přešel k pravému přednímu kolu, k pravému zadnímu kolu a znovu zkontroloval pravé přední kolo. Ne, tak to, co předvádí kočí, je standard, jo? Tady není potřeba se ničemu divit. Tak. Standardní kočí, to neměl ve středověku lehký. Lékala, ne kočí. Kočí, sedí si a bobek. Nic nenašel, proto zašel ke králi a řekl mu. Králi, můj milovaný králi, vše je v pořádku. Celý kočár je v pořádku. Zaspal. Museli jsme najít do nějaké díry. Večer je
To jsem ráda, že to takhle dopadlo, řekla královna. Já už jsem si myslel na nejhorší, řekl král. Jistě! Že mám třeba upadlo pravé přední kolo. A valivat! Královna na to, mě to spíš připadalo, že je něco s levým předním kolem. A nebo že by celá zadní náprava. Dobrý, to je místečko. Král mu tedy opět přikázal, ať pokračují v jízdě. Kočík naskočil na kočár. Tady ta půlka byla špatná, no. Přátelé, mám poslední tři řádky. Já myslím, že to je poslední tři řádku padne nejvíc. Pobídl oba koně. Ze začátku se levému koni moc nechtělo. Ale pravý kůň jej přesvědčil, aby táhli stejně. Tak se povoz i s kočárem opět rozjeli. Po pár minutách... Pozor! Havárie! Ještě se krátce posaďte, máme poslední větu, to už se dáme i s tím střetem. Po pár minutách dojeli do svého království král i s královnou. A s metličkou v ruce poděkovali kočímu za krásnou projížďku. Zazvonil zvonec a s kočím je konec. V zásadě se dá říct, že tady tyhle ty věci končí ještě hůř. Naše kroniky by mohly vyprávět, ale protože se snažíme a v podstatě to všude slibujeme, že budeme diskrétní.